Lidé český, co je platna práce všech poctivých Čechů, když skupina zločinců a bláznů to, co bylo v potu a úsilí vybudováno, rázem promění v trosky. Tříletá zkušenost nám ukázala, že spolehlivý velkoněmecké říši věrný Čech může dosáhnout stejně odpovědné a důležité funkce jako Němec. Říše vítá spolupracovníky. Říše odměňuje zásluhy a nedělá přitom rozdíl. Právě v posledních dnech jsme byli svědky nové veliké důvěry říše k českým úřadům. Kdyby český lid plnil závazky, které převzal vůči velkoněmecké říši, když tu stál Anglií a sovětským Ruskem zrazen, nebylo by jediné české rodiny, která by měla nějakou bolest. Nebylo by ani zatýkání, ani trestu. Ale velkoněmecká říše nemohla si nechat líbit, aby Češi, kterým zaručila autonomii, proti ní se spojovali s nepřítelem, kterému jde o plné zničení německého národa a vyvrácení velkoněmecké říše. Tak se ukázala, že z těch Čechů, kteří byli pro rejdy proti říši odsouzeni a potrestáni, každý byl vinen. Že se velkoněmecká říše brání proti zrádcům tvrdě, je zcela přirozené a každý, kdo se dal po špatných cestách, musel počítat, jak skončí a kam svou rodinu přivede. Německé úřady nikdy neskrývaly, že zasáhnou zle proti zradě. Byly to lehkomyslnost a zaslepenost, které českého nenapravitelného kejklíře přivedly do neštěstí. O něm Čechům, kteří se dali do služeb Anglie a sovětského Ruska a kteří ze zahraničí popouzejí český národ hloupostem a politickým zločinům, nezáleží na české krvi, nýbrž na tom, kolik od Anglie dostanou. Pan Beneš a čelátka kolem něho musí přece počítat také s tím, že Anglie prohraje a pro ten případ potřebují hodně peněz, aby někde na konci světa mohli pohodlně žít a nic nedělat. Všichni z těch pánů, co z Londýna a z Moskvy český národ balamutí, nedovedou totiž si jinak chléb vydělávat, než psaním a povídáním nehoráznosti. Prohraje-li Anglie, jakože prohraje, komu budou psát, koho budou balamutit. Musí se proto zajistit. Benešově bandě záleží především na tom, aby ukázala, že má nárok na odměnu od svých chlebodárců. Anglii se radují, když v naší zemi teče krev. Česká krev představuje pro ně peníze. Čím více české krve přijde na zmar, tím vyšší jsou číslice na šecí, jež vděčná vláda britská potom té sebrance vystaví. Nevím, zda je vám známo, co se stalo před časem ve Francii, kde v jistém místě byl zavražděn německý podůstojník a vraha se nepodařilo vypátrat. Tehdy pro výstrahu 10 francouzských civilistů bylo na místě zastřeleno. Co si myslel zločinec, který spáchal atentát na nejvyššího představitele velkoněmecké říše na našem území? A co si myslíme dnes my, kteří za osud českého národa odpovídáme a kteří jeho středu žijeme? Počítejte jen trochu, co by český lid čekalo, kdyby viníci zůstali nevypátrat. Co to dalo za práci, aby se nám podařilo zmírnit blízká opatření proti pobloudilým Čechům? Dnes můžeme začínat znovu a kdo ví, zda se tu dá už něco zachránit. Velkoněmecká říše byla velkomyslná. Když viděla,
že v Čechách a na Moravě je pořádek a že český člověk jde za svou prací, vracela se důvěra, zlepšoval se poměr mezi oběma národy. Budoucnost byla naděje. Mnoho Čechů bylo z vazby propuštěno a nad odsouzenými byl odložen rozsud. To však nedalo spát dobrodruhům v Moskvě a v Londýně. Svrběl je klid našich zemí. Angličané společně s bolševíky tonuli ve starostech, co bude zítra. Sovětská zimní ofenzíva selhala a jarní skončila nyní plnou porážkou na Krymu a pod Charkovem. Spojené státy ztratily panství nad západní oblastí Tichého oceánu, Japonci stojí na hranicích Indie a zle tísní Číňany Šanghajskou. Proto se muselo přec něco udělat, o čem by se dalo psát a co by dalo unaveným britským občanům opět nějakou injekci optimismu. A zde se měl znovu obětovat už tolikrát oklamaný a podvedený český Vašek. Za urozenou Anglii mají totiž umírat nižší národové, takový Číňané, Indové, Češi. Za nic jiného než za dělové maso nás totiž Angličané nepokládají. Vzpomínáme dobře na vznešeného lorda Runcimana z roku 38., který prohlásil Čechy za nevzdělaný národ, poněvadž Češi nedovedli hrát golf a neměli urozené předky. Dnes pan Beneš s jeho trabanty a se všemi Židy vytrubuje do světa, že Češi se bouří. Jako obvykle, i tentokrát je pan Beneš vedle pravdy. U nás je klid. Pouze několik britských agentů zde dělá neplechu a s těmi si už říšské i protektorátní orgány budou vědět rady. Poslední zkušenosti totiž ukázaly, že britští agenti nedělají rozdílu mezi Němci a Čechy. Na strážmistru Ometákovi jsme viděli, že vraždí Čechy, když ti to dělají pořádek podle platných zákonů. Mnohokrát jsem varoval a myslím, že vždy jsem měl pravdu. Dnes se vám musím přiznat, že mám veliké starosti. Je-li panu Benešovi osud českého národa lhostejný, není lhostejný nám v této vládě a není lhostejný panu státnímu prezidentu. Jako jeden z vás, který má osud národa na srdci, vyzývám všechny ty, kteří kryjí dnes britské agenty, buď ze soucitu, nebo ze strachu, aby udělali příslušné udání, a když už kdo chybil, aby se přiznal a svou rodinu zachránil. Jde o více, jestli snad musí. V těchto hodinách řeší se osud českého národa na dlouhou dobu, ne-li prožít. Starý Řím, když budoval veliký mír ve Středomoří, byl tvrdý k zradě a obojakosti. Podobné je s Velkoněmeckou říší, která dává světu společně s Itálií a Japonskem zcela nový řád na staletí. Kdo stojí v cestě nové stavbě, bude přirozeně rozdrcen. To musí být jasné všem bloudům v českém národě. Především však zcela otevřeně varují českou inteligenci a české blahobytné kruhy, kde se nejvíce šeptá a kde jsou ti nejpovedenější komedianti. Zde se nezastavíme před nejpřísnějšími opatřeními.
stojíme-li jako vlastenci před volbou. Má-li národ dále žít bez neplodné inteligence, anebo s ní společně zahynou, pak volím záchranu národa a neplodnou inteligenci i se všemi pražskými darmošlapy hodím přes palubu. Ze zdravého, prostého lidu roste nám nová, silná inteligence. O to nemám nejmenší starost. Stejně se neobávám o českou mládež, která už nenapravitelným starcům a cizím agentům dovede ukázat, zač je to hloupé. Nemyslete si, že vláda Čech a Moravy bude trpně přihlížet k opatřením říše. Vláda Čech a Moravy tentokrát zasáhne velmi ostře, aby čest českého národa obhájila před zraky velkoněmecké říše. Mnozí spáči zažijí nepříjemná překvapení. Český národ musí být zbaven bláznu a zločinců, kteří ukládají o jeho život. O to bude postaráno a na to může každý šeptal vzít už dnes jet. Český národ je příliš dobrý, aby zašel jako hloupý lokaj přes stádo lidské říše. Nevím, zda si oni pomatenci, kteří s dnešním stavem v Čechách a na Moravě nejsou spokojeni, dobře kdy uvědomili, co by zbylo dnes českého národa, kdyby osud byl dal příležitost panu Benešovi, aby nám ještě po roce 38. vládl. Jako spojenci Anglie byli by Češi podobně jako ostatní národové Anglii zneužití, zdecimování tím nejstrašnějším způsobem. Česká města by byla rozbita, české zemědělství zničeno, hlad a bída v té nejstrašnější formě vládly by v našich krajích. Anglie šetří totiž vlastní lidi a do tlamy války vrhá jen takzvané spojence, to jest národy vedené vládami Anglii zaprodanými a s židovstvem středěným. Britská blokáda způsobila, že v celé Evropě, nejen u nás, nýbrž i ve Švédsku a ve Švýcarsku, které neváží, muselo se začít přísně hospodařit s potravinou. Ve velkoněmecké říši, ke které náleží Čechy a Morava, při zásobování pracujících je měřeno stejně. Dnes dostává český dělník stejný příděl potravin jako dělník německý. Všechny povídačky o tom, že naše země jsou povinny říši odevzdávat část svých potravinových zásob, jsou zcela s prostou židovskou lží. Naopak. Lečems nám musí říše vypomáhat. Říšská vláda stará se o českého pracujícího stejně jako o německého. Jinak poctivá práce vyžaduje řádnou odměnu. Jsou-li dnes platy dělnické v Čechách a na Moravě daleko vyšší, než platy určitých vrstev české inteligence, je v tom také svá spravedlnost. Je jisté, že část české inteligence nedává ten výkon, který vážnost doby žádá. Naše kraje byly ušetřeny válečných hrůz. Čeští muži byli osvobozeni od vojenské povinnosti. Což by nikdy Anglie neudělala, tak velkomyslná by nebyla. A přesto všechno určité vrstvy v českém národě, které koketují s komunismem a které nemohou zapomenout na bohaté žlaby politické demokracie, hledí dnes do českého národa dnes neklid a nervozitu. Tito lidé jsou zřejmými spojenci nepřítele a tím také nepřáteli českého národa, který v této válce je spojencem říše. Rovněž tak jde s nepřítelem v českém národě ten,
kdo se staví neutrálním a vyčkává, jak boj dopadne. Výrok. Kdo není s námi, je proti nám, plnou měrou platí právě v této veliké válce. Česká vláda stojí věrně po boku říše a za ní valná část českého národa. Mrtvá jednota národa v tomto velikém zápolení byla by pro nás záhubou. A proto bude třeba, aby český národ ze svého středu vyloučil ty, kteří jdou s nepřítelem, a aby se postavil proti této zrádné vlastní krvi tvrdě. Ohlašuji proto otevřeně tímto okamžikem jménem vlády a všech Čechů, kteří stojí za říší, boj naprosto bezohledný všem příslušníkům českého národa, kteří nejsou poslušní své zákonné vlády a svého státního prezidenta. Česká vláda potírání nepřátelských živlů na našem území poskytne říši všechny prostředky, aby boj s pátou kolonou zde u nás byl skoncován tak, jak klid a práce ve prospěch říše žádají. Že zločinci Benešovi a jeho židovské smečce bylo zcela lhostejné, když organizovali vražedný atentát na pana zastupujícího říšského protektora, kolik české krve poteče, rozrazuje londýnský rozhlas, který pokračuje ve štvaní a dále se snaží rušit politický pořádek v říši a tím stupňovat oběti na českých životech. A tak jsme svědky odporné komedie, kde dobrodruzi, kteří politice nikdy nerozuměli, kteří žili z intrik a pochybných fondů, rozjařeně koupají se s požitkem v české krvi a ženou české lidi na svět. A nám, kteří tu české lidi zachraňujeme a jejich bídu mírníme, tyto političtí pobudové spílají velezrádce. Nemám obav, jak se k tomu všemu jednou zachová historie a co zbude z ohavné londýnské chásky, která se ohání svým češstvím, a co zůstane po jedním žalostném pohlavání. České letopisy budou o něm patrně mluvit jako o Beneši krvavé. Ještě před dvěma lety se tento zločinec krve trochu bál, ale jeho chlebodárci Angličané jsou odedávna mnohem otrlejší. Proto když přišel k raportu, vytýkali Benešovi, že v naší zemi je klid a že to, co vykládá o náladě českého národa, neodpovídá pravdě. Angličané potřebovali krev. A tak zločinec Beneš musel nakonec sáhnout prostředkům, kterých by se každý jiný štěl. Pašoval k nám své agenty, kteří měli spáchat několik těžkých zločinů a tím poskytnout Benešovi možnost tvrzení, že český národ sec jen je ochoten se obětovat pro zrádnou kůži. Naprosto mu už nevadilo, že přitom dává v šanc životy set a tisíců českých lidí. Dnes stojí český muž i žena před volbou. Buď se dá cestou, kterou jde dnešní zákonná vláda, a tím si zajistit klid a slibnou budoucnost, nebo následovat Beneše krvavého, který bezpečně tisíce a tisíce
českých lidí dopraví na onen svět. To je také čas, aby o mých slovech uvažovali trochu české matky, které se často na mě obracejí se svými starostmi, ať už jde o jejich muže, anebo o jejich děti. Jsou-li vnuští lehkomyslní a bezohlední k sobě a ke svým rodinám, je na ženách a matkách, aby včas zabránili neštěstí a aby nekryli činy, které musí nakonec smutně skončit pro celé rodiny. Nejbližší týdny ukážu, že vláda Čech a Moravy dobře spravuje věci českého národa. To potvrdí zprávy z bojišť a to také prozradí bezhlavost krvavé chátry v Londýně a v Moskvě. Jsme přesvědčeni, že velkoněmecká říše v tomto těžkém boji zvítězí, že Anglie padne a že sovětské Rusko bude smeteno. Jsme přesvědčeni, že sloužíme poctivě budoucnosti svého národa, který v rámci velkoněmecké říše vyjde z této války posílen. Od tohoto směru naší práci nikdo neuchýlí. Věříme zdravý rozum českého lidu, který je naším pevným spojencem, jako jsou ním vítězství německé branné moci a slibná budoucnost národně socialistické revoluce. Ptáli se nás, kdo ještě dnes, kterou cestou se dala vláda Čech a Moravy koncem ledna, odpovídáme. Jdeme šlápějí knížete Václava a proto věříme, že nedá zahynout nám, ní budoucí.